Takže my vás vítáme u druhého dílu na našem serveru, nebo na našem ne. A dneska jsme si našli koníčky. No a sedla nám daroval admin, za to mu děkujeme. Ano. Velmi děkujeme. Máme koníčky, se kterými se strašně debilně vyjíždí ze stájí. Ano. Tady Hardstyle udělal takovou, nevím co to, jak to nazývat. Dejme tomu schody, trošku jsem se to udělal. Ty vole, ty co máme slíknout? Jo. Dej mi tady koníčka, já jdu ukázat vnitř, co jsme udělali mimo natáčení. Takže za prvý, tady jsem udělal ohrádky pro zvířátka, javičky, tady jsou ty koně, ovečky a pěšátka. Jo. A já jsem byl asi tak 10 minut před natáčením těžit. Enchantoval jsem si krump na Unbreaking a Fortune a našel jsem 21 diamantů. Je to tím krumpáčem, protože kope vlastně jakoby třeba z jednoho vykope 3 nebo 4 diamanty. Jo, jsem ani nevěděl těch 21. Tady jsme dodělali, já nevím, jestli jsme vám to říkali, ale tady jsme plánovali udělat knihovnu, to jsme vám asi neříkali. Tady máme spousta jídla. Jo, a jídlo máme díky naší super zahrádce, kde to hrozně rychle roste. Z začátku to rostlo dost pomalu. Když tady máme super zahrádku, máme tady houbičky, bambus, melouny, dýně, brambory, mrkev, obilí, všechno prostě k jídlu. A Hardstyle výborně vaří. Ale ono už je tma. Už je zase tma. Když my nemáme skoro žádný meč. Já mám jeden. Já už nemám meč, já si udělám asi to. Železnej. Nebo... Chceš taky? No, já mám železnej. Železnej. Jsme se jako těžit? Teda, no, jsme šli expit. No, asi jo. Uklidíme koníky nebo berem sebou? No, uklidíme, jo. Radši. Mě by mrzely ty sedla. Jo, no, protože... Já jsem popravdě musel docela dost dlouho přemlouvat. Ale bylo to platné. Akorát s těma koníkama se dost blbě výjíždí z těch, takže jsme to tady trošku museli upravit. Ne! Ty krásně, mě málem zabil. Asi mít do netru? Tam asi nešel. A vem z něj radši sedlo, kdyby sem někdo přišel a chtěl ho zabít. Přeskoč. Ferda to nepřeskočí, ty. Ne? Ferda. Pojď, čekám před barákem. Počkej. Kolik máme železa? Máme ho dost? Nějakých 16 kousků, myslím 12. Počkej, že bychom si udělali brnko, ale to je málo. Bychom měli oba. Radši, tak ne. Tak do příštího dílu uděláme brnko. Jo, tady je pořád knedlíček, pořád žije. Zatím. Knedlíčku. Knedlíček furt žije, ještě jsme nedostali hlad. Počkej. Já ho jdu trošku naštvat. A to stejně z toho, když seš rád. Je, ona tu není mrkev, aha. Já mám mrkev, okay. No. Jdi ho naštvat. No. Budeme pomávat mrkví. Ani jestli rozbije sklo. Koukej, měkvička. Nechceme kvičku. A možná bychom mohli tu udělat automatickou farmu. Že na redstone a že by to spláchlo všechno. Tady to je naše drogový doupy. Drogový. Pojď expit. Já nevím, jak se tomu říká v tom, jako v angličtině těm. Jo, netrvarty. Tak si z toho pak uděláme ty. Kuře! Máme nový kuře 1.5.6. Počkej, teď zmizelo. Teď ho ve videu zabil, ale já jsem ho teďka, ono se narodilo. Pojď sem, ty zmrde. Kuřátko píp, 1.5.6. Hele, zdrá. Ty už máme těch nethervartů, tyjo. Snaží ten... Ježiš, já zase zabil. No to se dá dělat. Pojď. Ty, Mate. Teda Art, ty, jak jsi udělal ty schody? No. Já jsem jak si šel rovně, jak si jsem spadl. No, ono to jak si, tak se není to dělám dolů. tak si jako. A tak tady bych to možná předtím trošku osvětlil. Trošku. Já dej tam ceduli, pozor, končí. Pozor, nebezpečné schody dolů. Bez schodů.
Musíme jít něco dělat. Jdem pracovat. Já jdu vyvraždit všechny zvířata v okolí, co nejsou naše. Jich moc nebude. A ovce, pojď sem ty. Ty. Dobrý, vlnu nepotřebuju. Ale už se na tom celkem rozmnožily ty krávy, mohli bychom jim udělat větší výběh. Slepici. Já bych jim nic většího nedělal, já bych to už tak Si vyvraždil. tam mačkají jak... Už tak je vyvraždíme. Necháme jenom 2, rozmnožíme Já jdu do toho. provokovat prasata, vždycky jim ukážu mrkev, oni půjdou si za mrkvičkou, já je zabiju. Kde jsou nějaký čudníci? Je tady spousta kytek, to nevím na co jsou tady ty kytky, když to stejně nikdo nekrade. Kytky, to je dobrý na červenou vlnu. No na vlnu, ale my vlnu moc nepotřebujeme. To škoda, že ty ovce nejsou ještě na něco, že jsou jenom na vlnu. Třeba na maso, kdyby byly, jak by bylo takový... Můžeš si udělat koberečky. No, ale koberečky. Maso, kdyby měli, protože podle mě ovce jsou takový jako nejméně užitečný mi přijdou. Na postel, bez tý by si byl třeba jako v klasickém survivalu úplně k ničemu, že jo. Na serveru ty to postel ani nepotřebuješ, ale klasickým... No tak to jedině, ale pořád si myslím, že jsou nejméně užitečný. Zombík! Hele, prase! Pojď! Pojď sem, pěsátko. Jase. Ne, on mě zabije zombík! Ne! Ne! Ne, já ho zabil. Tvoj schnilý maso. Schnilý maso nejí. Tady prasátko jde s cizími lidmi za bobonkem. Svině, svině. Toho doma. Ty vole, creeple! Doma ho nenaučili, že nemá s cizími lidmi a tak jsem ho... Jo, nice. Tady je to, že když bouchne creeper, že ti neodhodí tu zem, jenom prostě jako bouchne. Jo. To je fakt dobrý ten. Hej, tady to... Slepička. Pojď sem, slepičko. Chtěli jsme to mít nenápadné, ale jak se nám No, podařilo. jak si to hardstyle se nudil, tak začal těžit a těžil až do rána. Trošku. Prasátko. Čemčunku, mám pro tebe mrkvičku. Dobroučká mrkvička, já ho jdu utopit. Škoda, že se nemůže utopit. Pojď sem za mrkvičkou, pojď za mrkvičkou. To tě doma nenaučili, že nemáš chodit s cizíma lidma. Neposlušný prasa. Špatné rodiče. Víč knedlíčku. Jediný knedlíček je poslušný a je náš. No, taky jsme ho přivedli na mrkev. Hop, hop. Vyvroždíme všechny zvířata na téhle mapě. Aby nikdo neměl nic k jídlu. No, škoda, že je tady warp shop. Ale tak aspoň slepice máme na šípy. Čuňku, pojď sem, pojď. Pojď sem, mám pro tebe sladoučkou mrkvičku. Opět tě doma nenaučili. A tebe se ani ptát nemusím. Hej tyjo, to si pamatuju. Tyjo, tady jsem umřel já, ale asi před týdnem. Počkej, já se portnu. No to je určitě moje. Ty, teď já tady umřel asi před týdnem. Přijmi to. Jo. Ty krásy, ono to asi nemizí. Koukej, vidíš to? Ne, nekrač to je moje. Čuřím! Ty jsi... Vrať to. Ty jsi měl 35 houbiček, jo. No právě, 20 melounů. já jsem je tady sbíral. Stak jablek. No vidíš, tak mi to nech. Ježíš, vem si ty jabka. Proč mi dáváš furt ty nechceš? No chci, tak běž dál. Man. No, Ještě tady mám jedny houby. Ty jsem bral na polívku, protože já jsem to tady chtěl. Hej, koňové! Koníci. Ale ty domů nedotáhne, to je daleko. Hej, sportní, dej home a přines si ty sedla. Já se tady vyznám, to není daleko. Jo. Ale ty tu sedlo nemáš. Kam jsi ho dal? Jak to? Nebo počkej, já jsem ho nesundal? Ty vole, zombie. Jak ty běž, ty Jo, já jsem ho nesundal. Hej, vem sedla a pojď sem. Ale zase
4 koníci budou stačit, protože ať jich tam zase nemáme milion. Hm. Hele, tady je nějaký house. A já se zase portnu. Jo. Duša. Jo, počkej, ty se ještě nepotřebuješ. Pojď. A teď ho musíme zase ochočit. Tady máš sedlo. Vyhodil jsem ho vedle pod koně tamhle. Já tě nevidím. Tamhle pod koněm je. Počkej. Tahle, ne? Kde jsi? Já to říká, teď hořím. Jsou voda. Umsto! Hej, hoď mi jedno sedlo. Vem to, jakýho chceš koně. Ale ať nemáme stejný. Ať si je pak ne... Ať máme jiný. Tyjo, kde je to sedlo? Házal jsem ti ho, jestli ho nemáš, tak máš buď. Si Jo, tady. budeš muset dát nový. Počkej, já chtěl takovýho toho strakatýho. Já mám tohle. Hele, on už je ochočený. Nebo Jo. není? Hej, a No. nejsou třeba ochočený serverem, nebo jako... Víš, jak to myslím? Že na serveru jsou... Jo, ještě není. Ještě neudělal srdíčko. Hej, chceš jabka? Asi no. Čemu? Tady byl takovej ten hezký. Já vím, Ne, nevím, kde jsem, ale já myslím, že... Ne, to jsem asi trošku někde jinde. Já jsem viděl takového černýho koně. Ale to bylo asi někde jinde. Srdíčka. Mně přišlo, že do té 1.7.5 dali jako víc koní. Že dřív si... Už ho mám ochočenýho. Vidím, Hej, tady je ničí barák. Já jsem říkal. A nebo to je spawn? To je barák, no. Jsou tam truhly. Já se jdu podívat, A jestli... nerabuj tam. Počkej, jestli jenom nemá otevřený. A jako by jsem nic nevzal. Jo, dobrý. Má to zavřený. Tyjo, tady byl takový. Já nechci toho s puntíkama. Jo, tady. Pojďme s kýčku. A já jako vůbec nevím, kde jsme, takže... Jo, počkej na mě, já tě tam zavedu. Ty, já do něj cpu jabka úplně. Já tady do tebe cpu jabka horem dolem a ty jako co? Jo. A ty jsi kde? Počkej na mě. Pojď tam k tomu baráčku. Jo, No vidím tě. jasně, tu jsem. Teď jsem někam skočil. Kde seš? Tady u toho baráčku. Tak pojď, já myslím tady. A vidíš ten můj červený skin, nebo? Vidím ho. Jo? Dobrý. Jestli nějaký rozbit. What? Tak s tímhle jsem nepočítal. Dostaneme se s koněma přes vodu, asi ne, co? Ukáž, umíš plavat? Ej, hop. Umí? Jo. No, leda, hele. Počkej, mám ho? No nemám. Teď na něm nejedeš. No ale jak to? Těžko říct. Hej. Musíš Už zase potom, ne. běž potom mělky. Tak ho tam dostrčit, viď? No. Pojď, čekám tady na tebe. Fakt je. Kde seš? No, když já jsem se někde ztratili s koněm. Tamhle, ty jsi furt v té vodě. Počkej, já ho si ho nastrčím sem takhle. Můžu zabít z koně? Jo, Jo. můžu. Zlá slepička. Hlavně se netrefuj do koně, ale to mám nic nedělá. Já myslím, že... To je něco jako bojový slon. Oh my god, já nejel do stromu. Tadman. Ježiš, to je ten vocas. To je náš fanoušek první. Druhý. Na tomhle serveru, který se sem asi jako první připojil. Jo, a teď jsem nějak zabloudil. Jsem to říkal. No, ty jsi to říkal. No. A já jsem ti dal vše věc. Já... Ježiš. Ne, já si těch koní nechci vzdát, musíme to dojet. Škoda, že s nima nejde udělat té nohou. Hej, zkus to. Já. Myslím, že to půjde. No nevím. Mago, já už jsem ho zase utopil. Hej to, pojď k tomu mýmu, tomu koni, a když tak nepřijdeme o sedlo. Hej, asi jsme tady, ne?
Já nevím, já jsem se bugnul. Asi jsme tady. Počkej. Nebo ne, nejsme. My jsme asi jeli na druhou stranu. A já mogu, se nedostanu ven. Ne, tak to asi není ono. Ale je to stejný takový podobný biom. Nebo stejný biom. Jak to? Jo, hej, jsme tady. Jo? Ha. Kde seš? No to právě nevím, kde jsem. Aha, no. Hej, tak čekaj, já zavezu koně a nějak tě najdu. Točíme. Ti píše Tatman? To by posílal zprávu, jako, abys to přijmul na program. Ne, neberem ho se. No právě. Nevím, kde jsi. Já jsem doma, počkej, já jdu na tebe typ A. Počkej, ten. Teď jsem. Počkej, typ A. Sur. No. Error 0. No, jsem tady, já jsem se tebou. Teď jsi kousek od... No, tak teď jsem se taky ztratil. Hej, pojď za mnou. Běžím za tebou. Mě to vedeš. Počkej. Ne, on zblikal. On to nevyskočí? Co to je za koně? Hej, on to nevyskočí? Nevím proč, aha. Čusky. Počkej, já, jestli jsem správně. Jo, asi jsme, hej, kde seš? No, já jsem se tady seknul u toho stromu. Čau, zdravím lidi. Ty hardstyle, kde seš? Tady, takhle nahoře, kde jsi ty? Já jsem takhle Jsem dole. někde na stromě. Počkej. Já jdu, už nejdu po stromě. Jo, jasně, chce se portovat. Vy tady je někde pavouk, creeper a enderman. Jo, počkej, to já vím, kde seš, počkej tam. Počkej. A tady je kostlivec a je tu ta svině. Víš, jak jsem říkal, že vím, kde seš? No, Tak nevím. Jo, počkej. Je já tady jsem creeper. na stromku. Nevidíš mě? Pavouk a a... No, super creeper, no. A Jdu je tady na tom takový serveru jezdec. odpalovat TNTčka. No myslím, že jo. Já jsem chcípnul. Počkej, já myslím, že vím, kde to bylo. Ty kráso, jestli ztratíme to sedlo, tak musíme ho požádat o nový. To jo. Ne, nesmím ztratit sedlo, nesmím ztratit sedlo. No jo, ale vlastně, když tam to bylo tam 2 týdny, tak tady to snad 5 minut. Snad. Ty kráso, počkej, kde to bylo? Hej Mates, kdybys to našel, tak ber to sedlo. Jasně. Dobrý, já už to jsem našel. Byč, tak nenašel. Kde je ten? Jo, našel. Uj. Ja. Kde seš, já tě? Počkej, já na tebe jdu TPA. Já jsem si tak jako všemožně ztratil. OK, já tě všemožně najdu. Jo, už jsem tě našel. What? Kde tu seš? Já vím. Jdu tam. Já bych teď možná udělal střih a až se dostaneme domů, tak jako... Jo, tak střih. Takže jo, my se vám omlouváme, ale já jsem si musel něco vyřídit, to se vám moc omlouvám, ale příště už to snad během videa nebude, ale stane se ho. Dorazil, já jsem tady do toho Binga. Co to moc dušově děkuju. Není zač, on pak půjde do klobásy. Koukej, jak se usmívá. Páčenky budou. Ale jak se usmál. No a tlačenky to neplatí tady pro kravičky, protože ty to čeká hned teď, protože ty už se tady tlače jak sardinky. Do nich!
Počkej, musíme nechat 2, ale... Nech 4. No, doufám. Co ty tady v rohu? Myslíš, že se ti to vyhne? Jatka, holky, jatka. Počkej, Picasso. jsou jenom 2? Jo, aha, to jsme nějak přehnali. Hned jdeme rozmnožovat. Hej, tady ještě jedna. Já jsem ji zabil. Já mám jako jenom 1 kůži a 7 masa. Já mám 31 mas. Já ti udělám brnko. Hoď to hned pec. Ej, na kůže. No, Teda, brnko, já nevím na co, ale tak. jako lepší než nic, víš co? No, já nevím, knížky máme, tak nevím, co z toho dělat. Jo, enchant bychom počkej, kolik mám peněz. Ale obsidiány, ty bych jsem když jak došel dolů natěžit to. No, počkej, co potřebuješ? Obsidiány, diamanty máme a vlnu máme. Vlnu ne, knížku potřebuješ jednu. No vidíš, ty A máš kyblíky? Nevíš, kde jsou? jeden to měl být někde kyblíčky. Já jsem je ztratil a jeden jsem řekl. Aha, tady je. No. Dejme ho. Asi Na na co? druhou. Teď obsidiány jsou tady. Kde? Tady, no přece jsme, je tam v A jo, tak já tam skočím vykopat 4 a pak uděláme ten enchant. No ale já myslím, že už bychom to mohli ukončit. No, já si taky myslím. Takže bylo- jestli se vám video líbilo, tak určitě dejte like. Jestli se vám líbí víc mých nebo hardstyleových videí, tak nám dejte odběr. A- Hardstyleovo pohled budete mít u mě v popisku. Na mém kanálu a v popisku bude u duši a zase obráceně. Takže my se s váma loučíme a čau čau. Čau čau.